takže to bude velká střelba. 913 Honza Šum, raketový start před Luky Měchurou a 70 rychlů nebo 6. Pak tam máme Michala Skurana a Gergely Vinceho ze Šobroně. Takže pohled na třetí rovině vypadá to, že nám to dají všichni. Takže krásný pohled a máme tam Michala Skurana, který už předchozí jízdě měl problémy.